Přeji všem dobrý den a zdravím všechny příznivce kanálu Ester a hlavně vás, které oslovili mé videonávody na pletení. V dnešním videu jsem pro vás nahrála návod na tento reliéfní vzor. Mám tady pro vás na ukázku vzor pletený z různé příze. Tady tento vzorek je pletený z příze Yeti. Tak to vypadá z lícové strany. A tak z rubové. Pak tady mám další vzorek, který je pletený ze Sonji. Takhle bude vypadat upletený ze Sonji. A pak tady mám ještě jeden, který jsem zkoušela uplést z Baby. A ten bude vypadat takhle. Na tento vzoreček musí být počet ok dělitelných 12 plus jedno oko na symetrii a dvě oka krajová. Opakujeme 12 řad. Já vám na ukázku upletu jedno opakování vzorku. Mám tady zbytek vlny ze Sonji. Takže si nahodím 15 oček. To znamená 12 na vzorek, jedno na symetrii a dvě krajová. Mám nabráno 15 oček. Krajové oko sejmu a upletu jedno oko hladce, jedno obratce a 9 oček hladce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Teď bude jedno oko obratce. Tohle oko bude hladce pro symetrii. Hladce. Krajové oko pletu obratce. Tak tohle je jedno opakování vzorku. Když pletu dál, pokračuju znovu od začátku. Hladce, obratce, 9 hladce, 1 obratce. Oko na symetrii vždycky nechávám až na konci. Druhá řada. První oko sejmu. Symetrické oko pletu hladce a pletu. Jednou obratce. Jednou hladce. A 7 ok obratce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jedno oko hladce. Jedno obratce. A jedno hladce. Krajové oko obratce. Točím. Třetí řada. Krajové oko sejmu a pletu hladce, obratce, hladce,
zkratce. A 5 oček hladce. 1, 2, 3, 4, 5. 1 obratce, 1 hladce, 1 obratce a 1 oko hladce na symetrii. Krajové oko pletu obratce. Otočíme, pleteme čtvrtou řadu. Krajové oko sejmu, symetrické oko úpletu obratce a pletu obratce, hladce, obratce, hladce, 3 oka obratce, 1, 2, 3, 1 hladce, 1 obratce, 1 hladce, 2 obratce a krajové oko obratce. Tak to byla čtvrtá řada, otočíme. Pátá řada, krajové oko sejmu, krajové oko sejmu a pletu 3 oka hladce, 1, 2, 3, obratce, hladce, obratce, hladce, obratce, hladce, obratce, 2 oka hladce a 1 oko hladce na symetrii. Krajové oko obratce. Točíme. Šestá řada, krajové oko sejmu, 1 oko symetrické obratce, 3 oka obratce, 1, 2, 3, 1 hladce, 1 obratce, 1 hladce, 1 obratce, 1 hladce a 4 obratce. 1, 2, 3, 4 a krajové obratce. Tak to byla šestá řada. Otočíme sedmou řadu. Krajové sejmu, 5 oček hladce, 1, 2, 3, 4, 5, 1 obratce, 1 hladce, 1 obratce a 4 hladce. 1, 2, 3, 4, 1 oko pro symetrii hladce. Poslední krajové oko úpletu obratce. Tak, to byla sedmá řada. Točíme osmá řada.
krajové sejmu. Oko na symetrii upletu obratce. Tři oka obratce. Jedna, dvě, tři. Jedno hladce. Jedno obratce. Jedno hladce. Jedno obratce. Jedno hladce. A čtyři obratce. Jedna, dvě, tři, čtyři, krajové oko, obrace. Otočíme. Budeme plést devátou řadu. Krajové oko sejmu a pletu tři hladce. Jedna, dvě, tři hladce, jedno obratce, jedno hladce, jedno obratce, hladce, obratce, jedno hladce, jedno obratce, dvě hladce. A pro symetrii hladce a krajové oko obratce. Tak to byla devátá řada. Otočíme desátou řadu. Krajové oko sejmu. Pro symetrii jedno oko obratce. Jedno obratce. Jedno hladce. Jedno obratce, jedno hladce, tři obratce, jedna, dvě, tři, jedno hladce, jedno obratce, jedno hladce a dvě obratce. Krajové. Desátá řada hotová. Otočíme. Pleteme jedenáctou řadu. Krajové oko sejmu. Jednou hladce. Jednou obratce. Jednou hladce. Jednou obratce. Pět hladce, jedna, dvě, tři, čtyři, pět, jednou obratce, jednou hladce, jednou obratce, pro symetrii hladce a krajové oko obratce. Tak tohle byla jedenáctá řada, poslední dvanáctá řada. Krajové oko sejmu, pro symetrii jedno oko hladce, obratce, jedno hladce, sedm ok obratce, jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, jedno hladce, jedno obratce, jedno hladce a krajové obratce. Tak toto je jedno opakování vzorku. Dále pokračujeme od první řady nahoru a taktéž pokračujeme to, co jsme upletli tady, pleteme i dál s tím, že oko na symetrii je vždycky na konci před krajovým okem.